Ani letos o jarních prázdninách nezapomíná správa nemovitostí Hradec Králové, provozovatel plaveckého areálu, na malý dárek pro své návštěvníky. Prázdniny jsou chvíle, kdy by měl každý zpomalit, relaxovat, trošku si odpočinout a také nabrat síly. Tak pro návštěvníky jsme přichystali především 20 minut zdarma. To znamená, všichni nejen majitelé čipových hodinek, ale jednorázoví návštěvníci, kteří platí jednorázové vstupné, mají 20 minut zdarma navíc. Akce platí pro úplně všechny návštěvníky a je jedno, zda přijdete na jednorázový vstup nebo na čipové hodinky. Je také čistě na každém z vás, jak s časem naložíte. Můžete si také zasportovat. A potom máme v plaveckém bazénu aquazorbing, ten stojí myslím 3 koruny za 20 minut. Součástí dárkové akce je i překvapení na baru u vody. Můžete si tady mimo jiné dopřát i palačinku s džusem Relax za zvýhodněnou cenu 40 korun.